Nazdar Motomani. Ahoj. Zdravíme vás u dnešního videa, tentokrát si něco řekneme o projektu Panamericana. Protože Wunderlich začal dělat i jiný motorky než BMW. My jsme si s nima plácli, takže Wunderlich Brno bude teďka Motoman. A rozhodli jsme se, že si uděláme svoji vlastní motorku. Představili jsme tuhle Panameriku, je to náš nový showbike. A aby jsme vám ukázali, co na to vlastně všechno Wunderlich dokáže udělat. Takže ta motorka je komplet nastrojená Wunderlichem v našem vlastním designu. Jasně, jasně. A protože jste zvyklí, že tady tyhle videa od nás sem tam vydáte, ne vždycky si ty zákazníci přejou, aby ty jejich showbike byly ukázaný, a tahle je přímo naše, takže tady tuhle motorku tady vždycky potkáte na Motomanu, můžete ji tady prohlídnout na vlastní oči. Kdybyste chtěli tu stejnou, tak jsme schopni vám ji postavit, že? Jasně, tak jako jiné. Tak. Co jsme si říkali, provedli jsme to s nějakým naším designem podle našeho cítění, takže jsou tam některé věci jsou tam nabarvené, je tam třeba vlastně ten znak a tak dále. Ten design vždycky probíráme vlastně s těma zákazníkama, jak už Vojta řekl, tohle je design, který tak ho cítíme my, takže takhle jsme si ho udělali my. Tak, Vojto. Pojďme si říct, co vlastně na té motorce všechno je, začneme teda od zhora. Je tam velký plexi Wunderlich, přídavný, zatmavený, dělá se i v černé podobě, takže to vám určitě pomůže od nějakých turbulencí a tak dál. Na to plexi to je velice důležitý říct, protože originál Harley to nemá moc dobře udělaný, je tam tahle ta nerezová výstuha, a která zároveň slouží vlastně i jako držák navigace, protože tam je našroubovaná tady tahle ta hrazdička. Ten držák navigace, k tomu se ještě musím vrátit, protože ten je velice, velice jednoduchý. Odklopí se tady tahle zamykací věc, zmáčkne se držáček a takhle ten držáček malinkatý, hezký, kompaktní, můžete vidět. Je to jenom zamykací, malinkatá, krásná věc, aby vám nikdo tu navigaci neukradnul. No, samozřejmě vidíte, že ten držáček je poměrně subtilní, malý, ale přitom krásně obstará to, co vy po něm chcete, to znamená, aby vám tu navigaci přitom, když tam jdete si prohlídnout jenom kousíček, třeba já nevím, prostě něco, tak aby vám ji neukradli, a hlavně stojí úplně super pravda. Důležitý je říct, že ten držák je jak na XT1, tak na XT2 a stojí polovinu než tu ratechácký držák, takže jasně. Super peníze. Jasně. Tady, aby jsme ještě dokončili to, co je tady vlastně nahoře, takže tady máme třeba rozšíření zrcátek, protože samozřejmě to je důležité, když budeme mít jenom široký ramena, takže rozšíření zrcátek. Na to navazují zalamovací zrcátka, které si můžete potom v offroadu, řekněme, takhle sklopit, abyste o ně nepřišli. A dále tady na těch řidítkách můžeme vidět ochranu, tady tenhle z té nádobky s brzdovou kapalinou, to si myslíme, že je docela jako důležitý, protože ona je tak hodně jako vystrčená ven. Je, jasně. Jo, no. Ne vždycky samozřejmě, prostě při nějakém pádu ta ochrana, vlastně ten, třeba tady jsme zvolili značku Burgmeister, ne vždycky ta ochrana samozřejmě bude obstarávat všechno, tady nám zajistí to, aby se nám nezlomila páčka, třeba brzdy a tak dále, aby jsme mohli dál pokračovat, nezničil se třeba plynová rukojeť s tím ovladačem elektrickým a tak dále. Takže jak říkám, tady jsme vlastně zvolili třeba Burgmeister. Není to vůbec špatná volba, je to firma, která dělá takový drsnější ty ochrany. Je tady třeba ještě vlastně taková plácačka, která nám vlastně to zvýší, aby ty ochrany byly trošku jako kdyby větší. Tak. A k těm řídítkům poslední věc. Zvolili jsme tady sice neoriginál, ale zvýšení řídítek pro nějaký lepší komfort při jízdě v offroadu. Takže to je další určitě taková zajímavá věc, kterou si na tu Panameriku můžete pořídit. Přesně tak. Dobrá. Jindro, povídej dál, protože ty máš takhle před sebou všechny ty doplňky, které jsou vidět na první pohled ze předu. Jasně. Když půjdeme trošku níž, tak první co, tak samozřejmě je to neviditelný doplněk, ale je důležité, je tady zvýšení blatníku. Zvýšení blatníku proto, protože samozřejmě, když tam dáte tady takovýhle gumy a pojedete někde nějakým blátem, tak pokud ten blatník bude nízko, tak hrozí jeho nějaké poškození, ulomení a tak dále. Takže tady jsou takový představce, které tady nejdou vidět, ale to finále, proč tady jsou, tak to vidět rozhodně je. Tak. Co je tady další? Je tady nějaká rampa na přídavní světla, Clearwater, i takovou značku u nás seženete. Je to samozřejmě zase rampička, která je nějakým způsobem přizpůsobená speciálně téhle motorce. Myslím si, že to vůbec není jako kdyby špatná věc. Pro někoho, kdo se pohybuje rád prostě terénem, tak určitě to bude stát za to. Tak. Co je tady dalšího? Je tady ochrana vlastně konců těch šavlí. Tohle je věc, kterou potkáme i na zadní ose té motorky. Samozřejmě někdo třeba řekne, že do toho terénu až tak nejezdí, ale sami víte, že i když se pak něco stane,
tak když se štrejkne prostě špička šavle, tak už to nikdy nemůžete vzít zpátky. Je to určitě jako výborná věc, kterou můžete použít. Co tady vidíme dalšího, tak jsou samozřejmě tady na modro nalakovaný rámy, ty jsou originál Harley Davidson. I takovouhle věc u nás jako kdyby seženete, není problém, přiobjednáme prostě od Harley jako dostaneme. Další je tady ochrana chladiče, zase je to teda harlejácká, Wunderlich má takovou jako preciznější, ale teďka nebyla k dostání, takže jsme tam zvolili originál Harley Davidson. Co je dalšího, a to je taková hodně velká věc, která tady jde hodně vidět, tak je určitě kryt tady pod motor. U Panamery je to velice důležitá věc, protože samozřejmě tady v té přední části se nachází poměrně hodně dílů, které by se mohly nějakým způsobem poškodit. A každý, kdo Panameru má, tak ví, že ten originál teda stojí za prdlačku. A tady tahle vana určitě ochrání baterii, ochrání regulátor, dobíjení a tak dále, které jsou v té spodní části obsaženy. A je to důležité je určitě ochránit, aby prostě ta motorka při průjezdu nějakým terénnějším prostě prostředím, tak aby nedošla k újmě. Co je tady ještě ode mě taková hezká, moc hezká věc, tak je tady vlastně rámeček. Ochrana světla, samozřejmě je to udělaný tak, že ho můžete vyklapnout a to světlo si vyčistit. Tohle je super věc, protože někdo u toho přemýšlel a chápe, že prostě, když tam dáte mřížku, která nebude mít tady takovýhle prostě mechanismus, tak asi moc dlouho jezdit s čistým světlem nebudete a po pěti vyčištěních se vzteknete a sundáte to pryč a už tu mřížku nebudete používat. Tak. Přihodím teďka slovo na Vojtu, ten je zase trošku dál, takže podíváme se z té spodní části, mrkneme zase dál k motoru. Tak. My se zase přesuneme tady nahoru, protože tady máme od Wunderlichu takvák, je to řada Elefant, ten se dá, to ještě budu demonstrovat, on se dá jednoduše udělat velice rychle, on se takhle vysune, takže ho můžete jednoduše demontovat, vzít sebou. Překvapilo mě, že je docela jako hezky ušitej, z kordury celý, pogumovaný zipy, fakt jako docela takový hezký kus zavazadla. To je u Wunderlichu asi obvyklý, samozřejmě tady nechybí i vlastně možnost si dotankovat, to je samozřejmě důležitý, hodně se nás na to ptáte. Tady je příjemný třeba to, že ve chvíli, kdy na tuhle motorku dávám třeba systém od SVL Motorhu nebo od Giviny, zase mě to nadskočí nad to víčko, na takovou tu podkovu a vždycky tím naberete zase další místo, takže si to zase zvedáte ještě dál pod krk. Tady je to, Wunderlich má zvolenou takovou tu manžetu, na kterou se vlastně naklapávají různý druhy těch batušků. Je to prostě zase něco jiného a určitě třeba u téhle motorky bych volil něco tady podobného, protože, jak říkám, nebude to tak vysoko. Tak. Další, co je na první pohled vlastně úplně nejviditelnější, jsou sedla. Ty sedla se dělají buď to ve vyhřívané variantě, nebo nevyhřívané. My máme ty nevyhřívané, protože ta Panamerika topí dost, tak? Ale ty sedla jsou taky zase hrozně pěkně ušitý, se značkem Wunderlich. Je to takový ten doplněk opravdu praktický na dlouhé cesty, aby vás nebolela. Zadnice. Tak, jasný. Když bychom se posunuli trošičku dolů, tak tady máme zase pár nějakých doplňků. Jednak je tady prodloužení té tepelné ochrany vejfuku. Myslím si za nás docela praktická věc, když to budete tu motorku zvedat, nebo kdybyste náhodou dali si to koleno nějak dopředu, abyste se prostě o to nepopálili. Takže to prodloužení jednoznačně za nás chválíme. Samozřejmě do offroadu potřeba stupačky, nejsou nakláněcí, ale musíme říct, že jsou hodně, hodně bytelný. Za nás je to kus železa, kus materiálu. Jasně, ten design je takový obyčejný, ještě se do toho má, je možnost vlastně vkládat zase takový ten gumový segment, aby na delší cestě, tak aby vám to nevibrovalo ta motorka do nohou. Ale já musím říct, že tyhle stupačky na to, jak jsou takový jako na můj pocit první, tak jsou takový jako nenápadný, tak velice dobře ale fungujou teda. Určitě, jasně. No. Ještě nebyla vlastně taky dostupná rozšíření brzy tady na ten S-kový model. Za nás uvidíme, jestli ho tam dáme. On je takový poměrně veliký. Jasně. Co je tady dalšího, tak je tady vlastně zase krytka. Je to taková designovka, ale určitě zase mnoho z nás prostě to ocení, že je tam prostě zakrytá ta nádobka, vlastně ta expanzní té zadní brzdy. Tak, postupujeme dál.
Výfuk SC projekt, to samozřejmě není od Wunderlichu, ten jsme si tam dali sami, ale Jindro, řekni o té trubce a tady o tom krytu. Tady vlastně je taková trubka, to je originál zase Harley Davidson. Je to perfektní věc, protože samozřejmě v tom terénu, když jezdíte bez kufru, tak každý pád ten na tu stranu výfukovou, tak prostě znamená prostě ohrožení toho výfuku. Musím říct, že je to poměrně bitelný, už se nám stalo, že nám tady klient dovezl tu motorku a prostě vydrželo to celou váhu motorky, což mě jako velice jako docela mile překvapilo. Na to, že je to jenom na dvou bodech, tak jo, určitě. Přesně, to teda je mazec, no. Tak, přesuneme se dál na zavazadlo, to je asi taková nejokatější věc na té motorce, kterou si můžete všimnout hnedka na první pohled. My jsme zvolili ty kufry menší, oni se dělají i větší. Na jedné straně tady s tím výfukem jsou samozřejmě s výřezem. Já už jsem těch plekových kufrů viděl moc druhů a můžu říct, že tady tyhle ty mě opravdu dostaly v tom zpracování. Oni mají takhle kolem celého kufru je nerezovej, řekněme, věnec nebo rámeček. Takže ty kufry, i když spadnou, dostanou ránu, tak by se neměly úplně moc demontovat. Navíc to těsnění vevnitř je opravdu jako masivní, není to jak u originál bavoráckých takový jenom břit, který tam zajede. Takže to znamená, i kdyby se tady, já nevím, řeknu půl centimetru, to bylo prohnutý, tak prostě do těch kufrů nebude téct, protože pořád budou těsnit. Takže za mě jako velice kvalitní kufry. Jako ty kufry jsou samozřejmě, to je bez diskuze, ty kufry jsou opravdu jako masivní, bitelný. Ještě jsem se nesetkal s takhle pevným zavazadlem. A i ta váha je poměrně příjemná, ty kufry jako takový jsou i ty zámky třeba jsou takový masivně udělaný, jo? Je to takový jednoduchý, aby právě, že když se to zašpiní nebo se to dlouhodobě bude používat, tak aby se to jako nějakým způsobem nekazilo. Důležité je říct to, že se dají ty víka otevírat z obou dvou stran a je tam vlastně taková struna, která potom to víko drží, abyste ho nestratili. I na jednu, i na druhou stranu, což je taky vlastně vymyšlený dobře, ale ne každý to má. Určitě. Nahoru, tam jsme zvolili obyčejnou kabelu, nějakých 450 litrů, loďák, klasika, horní plnění, originál Wunderlich Kurty, samozřejmě to musí být. Je to asi za nás lepší než klasický top case. Jo, je to lehčí. Vždycky se ho lehce zbavíte a když pak vyrážíte třeba z penzionu do nějakého prostě místního prostředí, tak tady ta taška je vždycky ta nejlepší, protože když i s tím spadnete, tak prostě se jí nic nestane. Navíc třeba tady tenhle disco design jako není vůbec špatný. Já vím, že to je takový lesklý a mně se to samotnému úplně ne vždycky líbilo, ale je pravda, že od toho bláta tohle krásně vyčistíte. Jo. Vždycky, když je tam struktura nějaké té látky jiná nebo je nějaká matná, tak prostě ten borčus tam prostě je a nezbavíte se ho, jo? Je to fakt jako špatný. Když bavíme o tom bordelu, taková vcelku nenápadná část na té motorce, ale poměrně důležitá je vlastně prodloužení zadního blatníku, který se skrývá úplně takhle v tom prostoru, úplně dole, nevím, jestli to bude dobře vidět. Nicméně právě při průjezdama bahnem a tak dál, to bahno vám lítá bokem, kolem té motorky bude to od toho prostě strašně špinavý. Myslíme si, že to má opravdu nějakou dobrou funkci, tak jsme to tam dali, jsme o tom přesvědčení, že to bude dobře fungovat. Jasně. Nehledě na to, že je to i moc hezký doplněk, jo, má to takový železný držáčky, který to jakoby na té motorce drží, jako vypadá to fakt moc pěkně. Tak, když jsme se přesunuli tady na tu druhou stranu, kameraman nám tady přijel, ještě můžeme ukázat, je tady vlastně ten kryt té zadní osy, zase můžeme si říct, že když se škrtne prostě kivna, tak to vždycky člověka mrzí. Tady takovýhle bonbon, když se škrtne, tak nás to asi tolik mrzet nebude. Vidíme tady nějaké ty stupačky, o těch už jsme si říkali. Pak tady je nějaká krytka, tady jde spíš o takovou, jako řekněme, estetiku, prostě trošičku ochranu. Harley tady má volně ty káblíky těch cívek, tady touhle ochranu aspoň trošku oddálíte od nějakého případného poškození. Ono je to takový docela vystouplý, takže si dokážu představit, že bychom to dokázali ještě do budoucna vyřešit líp. Ale nad tím se ještě budeme muset zamyslet, protože tady ta vystouplá věc, aspoň je tam nějaká ochrana. Přesně tak. No a co tady je ještě takového míň viditelného, ale poměrně zásadního, tak je tady takovýhle plech, který nám vlastně koriguje to, že když ta motorka vlastně stojí, nebo jsme na ní někde prostě v koloně a začne foukat ventilátor, takže to fouká přímo nám na kolena. Je tady vidět, že Wunderlich to vytvořil, takže to směrově fouká někam jinam. Už jsem tyhle doplňky viděl na motorkách i v neoriginálu, tady jako nějaká replika a samozřejmě stává se to, že samozřejmě od těch vibrací nám to popráská ten plech a pak je k ničemu. Tady samozřejmě zase Wunderlich ručí, má tam 5letou garanci na ty díly a
s tím se to asi nestane. Ale je to kus materiálu, takže nemyslím si, že by to mělo jednoduše popraskat. Úplně poslední věc, taková, ale myslím si za mě hodně praktická, je rozšíření bočního stojánku, protože už najednou se mi stalo, že prostě ta motorka se v lese zabodla do terénu, do hlíny a prostě se převážela svojí váhou dolů, takže Wunderlich na tohle se tak samozřejmě taky myslel. Mají to v celku hezky zpracovaný, plus ještě na ten stojánek dělají vlastně přídavnou pružinu z nějakého důvodu. Je to samozřejmě, ten důvod je prozaický, je to o tom, že se to daleko líp vyklápí, je to prostě i to líp drží v tom terénu a tak dále. Tak. Co tady je ještě vlastně jako kdyby další doplněk, jak to je Harley Davidson, je tam originál hlavní stojan. Ten taky Harley Davidson ho nevybavuje, takže jsme si ho v Harley jako pořídili. Je to zase věc, která prostě se určitě jako sejde každému, kdo na tady motorkách je. Praktická věc na výměnu zadního kola a tak dál při nějakém defektu a nebo při nějaké opravě. A já jsem měl docela strach, jak se ta motorka velice těžká na ten hlavní stojan bude dávat, a je to strašně jednoduchý, takže za mě je super doplněk. Jasně. Takže jo, doufám, že se vám naše Panamera líbí. Tak jako nám, my jsme z ní docela nadšený, protože ta motorka, když vyjede originál od výrobce, tak se nám úplně moc nelíbila, ale když se takhle trošičku jako načanča, tak to určitě stojí za to. Sami se těšíme, až ji teďka vezmeme někam ven a trošku ji znesvětíme. Ano, stres tam mají v bohatě. Ona na náš vkus trošku moc svítí. Tak, je moc čistá ještě. Je moc čistá, takže uvidíme, co to v tom terénu ještě udělá. Sami jsme na to zvědaví, určitě bychom chtěli vám nějaký video nahrát a pak vám říct nějaké zkušenosti, jaký my s touhle motorkou v terénu máme, protože určitě nejsme z těch, kteří by prostě tu motorku jenom leštili v garáži. Tak, přijďte se na ní podívat, je fakt jako hezčí v originálu než na tom videu určitě. Bude se vám podle mě hrozně líbit, protože v zápalě všech bavoráků a tak dál, tohle se to prostě vyčnívá. I když se mi to na začátku vůbec nelíbilo, tak teď můžu říct, jako s klidným svědomím, že je to fakt jako krásná, zajímavá motorka. Takže jo, budeme se těšit u nás na salonu a určitě... Kdybyste chtěli něco takového, přijďte, my vám to postavíme. My vám to postavíme, rádi budeme a rádi vás uvidíme u nás na obchodě. Takže čau. Ahoj.